na záchod, poslal jako kráva. Přijdu, ale má ležel mé šikmo, nevyzabiješ. Šikmo, přímo šikmo, před celou postel. Říkám, to dělá srandu? Tak tě slyší, ale. No jo, no, ta mumie. Ty jsi jako mumie. Jak ta Amazonka z Amazonie. No, Je Karel! Hoškuje. Ty jsi to do mordky z toho. Ty jsi Počkej. jako krokodýl Dándy. Ale víš, že do mordky je v tom chuji nahý. No, tak vysvětli. Čekaj, Ne, počkej. počkej, pojď to. Slíkáme něco. Ne, ale... Siminku, vypodím mě na telefon, když je mi to proti srsti. Přičej mi No jo. Nám to ukaž, tak se to dělá. Naše seznámení proběhlo. Jste ten místní pár, Tak jo. jo, no. Tak si ukážeme. Dobře. Ukážeme. Chápu, že tě je jedno, ale mě je jedno. Ať se mladý něco přiučí. Teda já se asi taky přiučím, když to koukám. No, jo, no. Ukáž to taky. Ne, tak si dělám. No, to je taky na ty samý místa. Je to před mikinou. Jo. Povinně Leximíkovi. Láďo, já teď přemýšlím, jestli to bude vepřený video. Fotíš? Ne, já to natáčím. Tak dělej. Ne, to ne. Já to nechci na... Já si mikrofon. Tak ty tam, pane. Dělej. Já se to pak budu učit podle vás, jak se to dělá. Já bych pomalovala jen... Furt špatný. Možná nepatří. Teď už. Dobrý, ne? Vypadá to dobře. Káčo, kde máš ten pokoj? Dobře, já už budu Já vím, kde máš postel. Můžeme si Jestli tě budeš postavit na chvíli. na blbosti. Co? Já myslím, že ne. Káčo, můžeme zbučit tu postel? My jsme se tady s Eliškou strávili semestr hezký. Znova! Jak na novej? Ukáž, znova! Ty jsi hodná. Znova! No, to ne detail hlavně, ať to tam není vidět všechno. Ty. Koule mu Já to nezapnutu všechno. Koukám, že jsi detailistka. Ne. Dušky, dušky! Víš co, já ti vyfotím si o to. Skin. Jsem čo? Pej si Míku, můžeme se spolu vyfotit? Nemůžete, musíte. Tak schválně. To ještě natáčí, ty jo. Teď to musíme dopínat z toho. To vypijeme jak hovnové. Jedno bacha s tou nohou, kurva. Smenka na mě se. Musíme, počkej. 3, 2, 1. Mask. Je ta tam. Ando, ještě jednou, máš zavřený oči. Promiň. Brňák. Nějaký převleky. 1. Simčo, úsměv ne, pořádnej. A co směj? Vždyť jo, Simčo, směj se. Nevýsledná. Káťo, nedělej se. Je mi to nevyšlo nám to, ale Lenka zklamala.